pražské metro se dočká mobilního signálu. Od října tohoto roku bude signálem pokryt úsek od stanice Muzeum do stanice Rostyly na lince C. Dozorčí rada schválila smlouvu s konzorciem operátorů a do října by měl být tohoto roku bude signálem pokryto 8 stanic metra, to znamená na metru C Muzeum až Rostyly. Za těch 10 let, což je, co ta smlouva bude trvat, zaplatí operátoři městu 120 milionů, to znamená za využití toho prostoru, které osadí signálem. Aby jste si představili, oni budou mít maximálně 3,5 hodiny denně na instalaci těch kabelů, protože můžou pracovat pouze v době, kdy nejezdí ta metro, nejsou technické cesty metra, to znamená 3,5 hodiny v noci. Mají každý den maximálně k tomu, aby instalovali veškeré technologie. Nejde to udělat jinak, protože nechceme omezit samozřejmě provoz metra. Signál by se měl postupně rozšiřovat po celém metru a do 4 let by tak pokrytí mělo být kompletní. To pokrytí celého metra by mělo být zrealizováno do roku 2022. To znamená, že Pražané by mohli čekat pouhé 4 roky. Ono to vypadá jako doba, která je relativně dlouhá. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že těch stanic a tunelových úseků opravdu není málo. První testování mobilního signálu by mělo začít už 15. září. To budou pokryty 3 stanice metra a 3 tunelové úseky. Lukáš Kubát, Televize Praha.